Jak určitě víte, tak dneska vychází Rivals of Ixalan a my jsme si pro vás připravili speciální akci, a to, když si objednáte bundle a napíšete do informací k objednávce unboxing, tak získáte k bundlu booster zdarma. Takže jestli máte zájem si koupit bundle, tak si myslím, že to je příjemný bonus, který můžete získat díky tomu, že nás sledujete a podporujete. Samozřejmě jsme rádi za vaši podporu a věřte, že vám budeme nabízet snad čím dál tím lepší věci, třeba se dostaneme i k tomu booster boxu. Takže bundle z Rivals of Ixalan, jak všichni víme, bundly obsahují nějaký základní přehled karet, který se nachází v edici, nějaký shrnutí karet, výpis jednotlivých schopností, které jsou nový v této sadě. Pak máme pořád naší záhadnou krabičku, kterou bych rád chtěl vědět, k čemu je a kdo ji k čemu používá. Takže jestli chcete, napíšete mi do komentářů, k čemu vám slouží, tak aspoň dostanu představu, k čemu se vůbec používá. No a pak samotná krabička, která stojí vždycky za to, pěkná, tvrdá, bandlovská, kde si můžete schovat všechny karty z této edice, například když máte trošku menší sbírku. No a už v samotném bundlu nějakou dobu se vyskytuje 10 boosterů, hrací kostička, sada, basic zemí, která vám poslouží dostatečně na to, abyste si vytvořili deky, a zase nějaký výčet základních pravidel, abyste se netápali, jak vůbec magicy hrát. Takže basicy, koukneme se, jak vypadají basicy, přece jenom myslím, že Rivals of Ixalan mají vlastní basicy, to znamená, že to nebudou jenom Ixalanové země, ale nejsem si jistý. Takže se rád přesvědčím o tom, jestli to tak je. Takže zatím tady máme Ixalan a tady máme Rivals of Ixalan basic země. A mně osobně se docela líbily ty obrázky, co jsem koukal. A tady vždycky nějaká jedna propašovaná je. Nejsou suchý, jsou takový atmosférický ty obrázky. Celkem příjemný basicy. I když teď jak vyšel Unstable, tak samozřejmě hodně lidí možná radši používá Unstable, ale ty, co nechtějí dávat moc peněz za basicy, tak Rivalové určitě nabízejí pěkný obrázky. Tak. Takže tady máme hromadu basiců, který nám poslouží k tomu, abychom si něco postavili, a 10 boostříků. Když se podíváme, co se nám podaří z toho vytáhnout. Já budu samozřejmě představovat úplně jednotlivé karty, spoilery už jsou dlouho venku, mezi komonama nic bombastického se nenachází. Samozřejmě tahle edice hodně podporuje tribaly, jako jsou merfolci, piráti, vampíři a dinosauři. Náš první rareko nebo mythic, Masterminds Acquisition, takový tutor, který vám pomáhá i hledat něco ze sideboardu, a basic. Takže já si tady udělám samozřejmě nějaký pořádek, abychom měli na konci přehled, co se nám podařilo vytěžit z tohohle bundlu. Byla by radost aspoň z těch 10 boosterů získat jeden mythic. Už jsem vůbec nezlobili. Tady koukám, že už jsem si zamíchal uncommony, commony, takže si to ještě rozdělíme. Tak. Samé nové karty pěkně kloužou. Takže tady dinosauři, vampíři a první mythic, takže to máme docela brzo. Azor the Lawbringer. Osobně zajímá, jak moc tato karta bude hraná ve standardu, možná určitě někteří lidi, kteří hrajou jiný formáty, vědí, že u nich to může být hratelnější, třeba Commander, a nevím, jestli někde jinde pořádně se dá hrát. Ale rozhodně je to dobrá karta a začíná nám to relativně dobře. To tak jako hodně rychle splnil zadání, takže teď nevím, na co se mám úplně těšit. Určitě nějaký dobrý rarka.
ty se tam rozhodně v klidu můžou objevit. Koukám, že ty karty opravdu chtějí hodně klouzat. Takže se nějaká aura, vampír, dinosaur a Dire Fleet Poisoner. To je pěkný pirát, který nově vychází, umožňuje dát Death Touch nějakému útočícímu pirátovi a sám má Death Touch za 2 many 2/2 flash. Taková verzatelní karta, která umí soupeře překvapit a prostě ten Death Touch bude hodně dobrý v současné době, kdy je hodně velkých dinosaurů. No a první foil, máme tady foilovej a Common Voracious Vampire. Jdeme dál. Jdeme lovit další věci. Máme hledače dinosaurů. Každá parva snad získala jednoho forerunnera. Dinosauři, vampíři, merfolci, piráti. A ještě někdo? Teď si úplně nevybavím. Captain's Hook je naše další rarko. Minecraft skin. No. Samozřejmě už je to druhá edice, ve které nevychází žádný expedice a podobné šílenosti, to znamená, že nemůžeme čekat nějaký velký bomby. Ale můžeme čekat malý dobrý dinosaury, Siegehorn Ceratops. Zeleno-bílej dinosaurus za 2 many, který má 2/2, která má Enrage, když dostane damage, dostane 2/1/1 country. Může být velký malý dinosaurus, velice brzo a velice rychle. Tady jsme v půlce, dali jsme jeden mythic. Jednoho ceratopse, jednoho piráta. Ještě bychom chtěli přidat nějaký vampíry, dobrý určitě. Pozor, to je foil? To je foil. Aha. Takže místo rarka máme foilový rarko. Protože už vidíte vzadu, že tam je flip karta. Takže Masterminds Acquisition máme už i ve foilový verzi. To je dobrá zpráva. A k tomu máme Path of Metal. Boros karta Enchantment, který dává jeden damage. A následně se pak flipne a máme tady Metal Tower of Triumph. Nevím, jak moc tahle karta bude hraná, ale tahle booster rozhodně potěšil. Foilový rarko a obyčejný rarko. No, zdím na mé očekávání, máme dobrý výtažky. To zní divně, ale chápete mě určitě. A další je obrovský dinosaur Zetalpa Primal Dawn za 8 many, 4/8 flying, double strike, vigilance, trample, indestructible. Jakmile dostanete na board, tak už se soupeř bude potit, než se ho zbaví. Pokud nedá samozřejmě velice rychle nějaký exile. A Vampire Lord. Dobrá karta. I Merfolk Lord je v téhle edici. A World Shaper. Za 4 many Merfolk, 3/3. Když útočí, můžete si dát 3 vrchní karty do hrobu. A když jde do hrobu, tak si můžete dát všechny landy z hrobu do hry. Si můžou vzniknout velice zajímavé balíčky. Nevím, jestli hrobaření úplně bude hratelné, například ve standardu. Ale vsadím se, že Magicoví hráči budou dost kreativní na to, aby s ním něco vymysleli. Form of the Dinosaur Enchantment za 6 many, který vás dostane zpátky na 15 životů a následně střílí do každé příšery 15 damage, ale trošku vás tím zabíjí, nicméně zajímavý design karty, ale jeho síla není určitě tak velká.
No a poslední booster, poslední. Šance vytáhnout něco zajímavého. Tot of Dawn, Siren River a Admiral's Order. Tahle karta je rozhodně zajímavá. Zatřímaný instant, který countruje kouzlo. Ale pokud jste utočili, tak stojí pouze jednu modrou. Co to znamená? Když budete chtít hrát například agresivní modrý balík, který utočí piráty pravděpodobně, nebo nějaký merfolky zeleno-modrý, tak můžete hrát tuhle kartu a postarat se o nějaký combat triky, který bych chtěl soupeř vytvořit. A tím si ulehčit trošku život. A Elemental token je náš poslední token. Takže to byl náš první bundle, ale my tím nás samozřejmě nekončíme, protože tady máme připravený bundle číslo 2. Ano, druhý bundle, který nám přidá něco málo více, nebo něco málo více, podobný počet boosterů do našeho poolu, čímž si dovolím i připomenout, že spolu s tímhle videem nám začíná akce do konce ledna. Ano, do konce ledna. Máte možnost při objednávce bundlu napsat do zprávy unboxing a tím získat booster navíc k vaší objednávce. Takže se pojďme podívat rovnou v rychlosti, co se skrývá v těch 10 boosterech. Obsah zůstává samozřejmě naprosto stejný, až na tu barvu kostičky. Takže jestli jsem měl za cíl v prvním bundlu si otevřít Mythic, ten jsem splnil, tak tady chci otevřít dva. Ano, řekl jsem to a chci to zkusit. Dva Mythicy a budu spokojen, musíme zvyšovat laťku. Release to the Wind. Za 3 many instant Exalted General Land Permanent. Pokud je exilnutý, můžete ho castit bez mana kostu. Taky zajímavý mechanismus, který může udělat dobrou paseku na stole. Ale není to Mythic. Není to Mythic. A tady máme zelenýho Forerunnera. Merfolkovýho za 4 many 3-2. Který vám najde merfolka na vrch balíku a když zahrajete, ne, když přijde jakýkoliv merfolk do hry, tak dáte jedna counter na Forerunnera. Tendershot Dryáda. Tahle karta se mi osobně líbí. Za 5 many 2-2, která má Ascend, Ascend je nová schopnost v této edici, to znamená, že když máte 10 permanentů, tak získáte City. Získáte City's Blessing, což vám pomáhá aktivovat různé schopnosti u karet, které mají právě bonusy s tím. A tahle karta za 5 many 2-2, která vytváří na začátku každého upkeepu 1-1 Saprolinga a když máte právě City of Blessing, tak vaši Saprolingové mají +2/+2. No, řekl tak, že se může vymknout hodně rychle kontrole tahle karta ve chvíli, kdy se ho soupeř jen tak rychle nezbaví, tak už vytvoří dost saprolingu a nedej bože, když tam máte dva. Takže šeputování boostrama pokračuje. Nový dinosauři malý. A Induced Amnesia. Za 3 many enchantment, který vám schová ruku a pokud odejde, tak si vrátíte ty karty, které jste schovali zpátky. Můžete to použít i na soupeře. Zajímavé, zajímavé. A foilový basic land. A ty jsou docela pěkný, upřímně. Až mě překvapilo, jak pěkný art můžou mít takovýhle basicy. Takže zatím žádný Mythic, samozřejmě jsem to určitě zakřikl, ale Merfolk Lord. Merfolk Mistbinder za 2 many 2-2, která pumpuje další Merfolky. Současně je to nejlepší uncommon, co se týče hodnoty v setu. Je to něco, co Merfolkové potřebovali, hlavně ve chvíli, kdy se objevili v Ixalanu a myslím si, že tahle karta prostě bude patřit do jakýhokoliv Merfolk balíčku, více či méně. A naše rérko je Bishop of Binding. Výborná draftovací záležitost. Za 4 many 1-1 vampír.
když přijde do hry, exilnete příšeru, dokud neodejde, a když útočí, tak nějaký vampír dostane po 6 plus X, kde X je síla exilnuté karty. Takže když pod tím třeba schováte dinosaura velkýho, a pak zautočíte s ním, no, může bolet. Může bolet. Samozřejmě jsou tady i tapovací země v každý dvoubarvě, myslím, přátelský dvoubarvě to jsou černá. Ne, to jsou nepřátelský. Ne, nejsem si teď jistý, ale pomáhají k fixaci v tomhle setu. Tady máme dalšího forerunnera, tentokrát pirátího, za 3 many 2-2. Opět vám najde piráta a dá na vrch a když zahrajete piráta, tak soupeř ztratí jeden život. A máme tady dinosaura, Etali Primal Storm. Myslím, že hodně lidí v pre-release víkendu vyhrálo hodně her díky tomu, že tohle zahrálo. Nevím, jestli jste byli hrát pre-release, ale sám jsem zažil situaci, kdy se hrál Two Headed Giant, to znamená 2-2 se hrálo a jeden tým měl dva tyhle dinosaury. No a když zautočí, ukážete vrchní kartu a můžete jít hrát zadarmo jak sobě, tak soupeři. To znamená, sám může vygenerovat obrovskou hodnotu. Škoda, že nemá haste, ale to už by bylo přehnané. Takže to je náš dobrý dinosaurus. Tak teď se otevřel ten booster jak největší nováček. Vůbec ničemu nevadí, protože to znamená, že je tam něco peprného, připraveného, protože to nešlo pořádně otevřít. A je to... Vidíte to? To znamená, že tam je nějaká flip karta. A je to... Storm the Vault. Legendary Enchantment, modro-červený. Který vytváří hodně treasureů za nějakou podmínku a umí se flipnout. Ale mytiky zatím nejde. Bohužel pro moje osobní cíle nespokojenost, ale ještě se nevzdávejme. Ale ne. Tuhle kartu nepotřebujeme tolikrát mít, ne? Nebo chceme playset rovnou, abychom si ho zahráli v nějakém balíku, i když tuhle kartu asi nechcete hrát čtyřikrát v deku. Nicméně Masterminds Acquisition přichází už po třetí z těchto dvou bandů. A Zetalpa znova, další. Bílý dinosaurus veliký a fojlík. Threshing Brontodon. Forový dinosaurus. Zetalpu jsme si představili, známe, ale tahle karta taky docela zajímavá, za 3 many 3-4 za jednu manu vám dělá takovou naturalízu, že zničíte artefakt nebo enchantment. Pěkný tělo, má to... Je to dinosaurus, to znamená, že se dá někde hrát. Pěkná karta. Dvě poslední šance na něco a Blazing Hope, Exaltation Creature Power greater than or equal your life total, zajímavý. A Warkite Marauder je naše rérko, pirát za 2 many 2 flying, když útočí, udělá z nějaký příšery bránícího hráče 0-1 bez schopností. Takový dobrý vypínač, agresivní. Prostě se dá využít do nějakého tempa, kdy budete chtít vesele útočit a moc se nestresovat s tím, co soupeř vložil za blokera. Ale jdeme dál a jdeme do posledního boostru z tohohle bundlu. Je Wailing Wilds, už asi stojí. Golden Demis, plošná. A... Immortal Sun, je to tak, aspoň jeden mythic se nám podařilo vytáhnout a zrovna dobrý mythic. Tahle artefakt, který vlastně umí všechno, dokonce za vás vypere. To asi ne, ale za 6 many vám
dělá to, že si na konci, na začátku vašeho kola taháte kartu navíc, kouzla vás stojí o jednu míň, příšery mají plus 1 plus 1 a hráči nemůžou aktivovat Planeswalker ability. A bohužel bez foilů, tohle je City of Blessing, City's Blessing, pokud vás zajímá, jak vypadá token. No, takže my máme otevřený dva bundly za sebou. Celkem se nám podařilo vytáhnout 4 foily, z toho jeden foilový rarko. Pěkná várka rarek. Trošku se nám opakovaly, což je trošičku škoda. Ale aspoň se nám podařilo vytáhnout z každého bundlu jeden mythic. A tím si udělat radost. No a pokud vy si chcete udělat radost, tak připomínám, že když si objednáte bundle a zadáte do informace k objednávce poznámku unboxing, tak získáte booster k tomu bundlu zdarma. No a pokud se vám líbilo video, dejte nám like a pokud chcete vidět další videa, odebírejte náš kanál. Příště na viděnou.